Myšlenkou toho, aby vznikla maska, přišel pan inženýr Uchytil ze Ždírce nad Doubravou a pan Jan Martinec. Pan inženýr Uchytil tehdy vlastně působil v poradním sboru ministra zemědělství a tam se dozvěděl o tom, že vlastně v budoucnu bude moct čerpat v venkovské oblasti peníze z evropských dotací. Pan Martinec, který má velké charisma, oslovil okolní obce a začala se dávat dohromady maska. Určitě to byl jednoznačně správný krok, protože ty peníze jsme získali a to bylo to hlavní. Za prvé se hodně lidí poznalo, potkalo a za druhý do toho regionu se získalo hodně peněz dotačních. Úplně z začátku vzpomínám rekonstrukce nebo přemístění pomníku padlých tady ve Ždírci, významná kulturní památka, přístavba mateřské školky, přístavba zasedačky u městského úřadu, čili takovýhle velký akce, do které šly miliony korun. Město Ždírec nad Doubravou v posledním plánovacím období vybudovalo cyklostezku na Chotěboř, vysázelo alej nad Horním Studencem a vybudovalo přechod na Kohoutově. Teď máme podanou dotaci a žádost na elektroauto pro pečovatelskou službu.